kapitola 8, strana 5, cvičení 4. Přečteme si zadání. Nakresli a napiš. Budeme roznášet dopisy do domů na číselné ose. Tak si trošku zacvičíme. Tak, kde pak je jednička? Tady. Ano, OK. Jedeme dál. Kde pak bydlí dvojka? Tady. vás? Pětka. Kdo to ukáže dřív? Vy nebo já? Kdo byl dřív? pět, další čtyři. A, A, to jsem se splét, vy jste určitě ukázali sem. Dobrý, jste lepší. Tři, sem. Aha, kde pak bydlí sedmička? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Byl někdo rychlejší? Nula. Ha. Sem. Šest. Tři, šest. Tady. Aha. Osm. Je, to je... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, to je jistější. Tak, teď to mám určitě správně. Tak, to jsme si zatrénovali, takže tohle to dokážete sami, ale já vám ukážu, jak se dá ještě využít číselná osa. Na počítání příkladu 1 bez 1, takže to musím se vrátit. 0, výborně. Další příklad. 7. Bez nuly, to se nehnu nikam. Výborně. Další příklad. Tři bez dvou. To znamená zase zpátky. Mínus 2. Bez jedny, bez dvou. Takhle. Ano, je rovná se jedna. Další příklad. Další příklad. Osm bez tří. Výborně. Rovná se pět. Osm bez čtyř. Výborně. A už něco na sčítání. Dvě. A na sčítání musím doprava. Výborně. Dvě, a tři, rovná se pět. Vidíte, jak vám může číselná osa pomoct? Na číselné ose se dají počítat příklady. Když je nevíte z hlavy. Dvě bez nuly. O, dvě bez dvou. Nula, už jsem řekl výsledek. Tak, a ještě něco. Šest bez dvou. Rovná se čtyři. Ještě tady máme něco 6 bez jedné. Výborně. 4 bez jedné. Výborně. 4 a 2. Výborně. Tak, já myslím, že by to stačilo. Čili vy se puste do tohohle cvičení. Vemte si pastelku. Červenou na červený dopis. 1, 2, 3, 4. Obtáhnete čárku napište číslo, potom si vemte modrou pastelku a odneste modrý dopis a tak dále. To už zvládnete sami.